Takže ty i když prostě třeba nedáš level, já nevím, za ten měsíc, nebo jeden, tak si jinak budeš protáčet? Jo, asi jo. Mhm. Takže nám to nepadá. No, kolik ještě hub? 2000. Zbyde ti 350. Pohoda, ne? Oh! Lukavice tady máme, se ně kouknem, ty jsou horší. Lukavice. Točíme dál. Další. Zase? A ty jsou zase horší. Já jsem tam viděla 373 místo 337. Takže nevím, proč nám to nepadlo. No, takže to je pěkně hustý, jako teda, že tady prochlikáváš milion hub. Kolik jsi už protočil hub? Za tento Epic Weekend teprve. Co je? Tady málo celkem. Jenom 4000. Kolik máš lze darovat? Jo, kolik máš lze darovat? Ti jebe? Šmají, to je pro tebe. Koho? Šmajdalf, ne, to je pro ně. Jo, muzela, je to tam! Počkejte, Gambler má epileptický záchvat z toho. A je horší. Ale má hustý rozptyl. Ale jo, rozptyl má hustý. Ale je to vuvuzela prostě. Ale je horší, o dost. Ale je to vyvuzela. Ale o 14 atributů horší. Takže velké zklamání. Jdeme protočit dalších 1000 hub, kolik vuvuzele. To už ti napadne, ale. Dáme sázku, Andre? Tak no, o co, já nemám houby, takže houby. A co si teda vsadíte? Já nevím, ať řekne on. Nemusíš mi to do pusy, ten mikrofon. Můžeš mi odpovědět? Já nevím, řekne on. A co se vsadíte? Nevím, ať řekne on. Tak sadíte se teda... O flašku ice tea. Dobře, o pitíčko, ice teačko. No. Gambler teda říká, že mu padne houba... Houba mi padne. Houba ti padne, fakt. Padne vyhuzelka. A ten retard tam na kraji o 2 místa vedle mě říká, že mu nepadne už. Jinak mi tady padlo z hospody tyhle boty, které jsou na nic. Jo, každý máte epiky na nic, že? Mě pošli na Andreu. Jo, mě je taky pošli, já si klidně vezmu. Poštou ukážku, že to nejde, že? Jo, teleportovat epiky. To by mohli udělat. Mohli teleportovat, když to počívat někomu. Tak Andrej vyhrál Ice Tea, už mě to nebaví točit. Yes. Aspoň ho porazím v areně, doufám. Na 3 mu... Útoč na něho. Já jsem slabý. Aha, zapl jsem kapslok. Dobrý. Zase zapl. Andrea. Jo. A nech to pěkně dlouho. Dačau, kdy ten to není fér. No a další. Kolik si teda utratil těch hub za na S16? Yes. To se nevidí. Yes. Yeah. Repete? Hej, už nestačí. Hoho, ani pod půlku lamička, hoho. Tak to bylo, ale teďka štěstí. Tak ještě jednou, dělej. Mě to nebojí psát. Tak si klikni na stín slávy. To nemůžu, on jsem v cechu. A jo. Tak dej znova arenu, klikni na arenu. Klikej tak dlouho, kolik ne. Oho, lamička, no, to lamička. Ještě znovu. Když máš full epic, a já mám hovno, 10. jsem. Jo, Andre. Ještě jednou, dělej. Dělej. Mě už to nebaví. Ještě jednou, dej arenu. Ještě dej arenu. Ty tam asi nejdeš, ale já jsem hrozně dlouho. On tam nenaskočí, ne? Jo. Jo, je tam. Hoď! Jo, lavičko! Dělejte znovu. Hej, zas dobrý, jo, to nechci mít plnou poštu, zase. Poslední pokus teda. Ten, kdo vyhraje, je nejlepší. Lavičko! Kurva. Ne, ty to neplatí už, vole. Platí to. Úplně nejposlednější pokus ze všech poslednějších pokusů. Prostě ty. A pak zaútoč na mě, prosím tě. Jenom jako, že třeba jestli se vám někdy vyrovnám. Počkej, jak začneš, počkej. Takže já myslím, že tady pošlu na léčení někam. Takže, co to luce? Oh! Dej si epickou zbraň. Ho! Dej si tu epickou zbraň. Citrlové. Oho! No a já myslím, že tady s nima budu tak ještě dalších 30 minut dělat. Uuuuuh! Na toho, na Mickelsona. Nemluv. Do prde. Píp, píp, píp. Já jsem si skopíroval Dandyho. Dej na Mickelsona napíš. Poslední teda Andrea. To nevadí, když tam máš kapslu káčkou Andreuku. No. Tak. A ty tam dáš Mickelson. Hoď na mě kuře, aspoň ho můžu jít uvařit. Ježíš, já vařím. Hmm? No. Já nechám vyhrát. Kdyby mě náhodou porazil. No, kdyby náhodou, tak to se asi nestane. Ty máš špatnou zbraň. Tu vůbec zbraň, to je slabá. Ježíš, to máš útoky, ty vole. Dobrý, tak nebreč, taky se podívej na ten level, jo. To je třeba smysl si dávala. Jo, tak když neměl okřídlenou lahvičku. No co, to máš tu zbraň na sobě úplně dementní. Jo, jeden kluk mi tam psal, vůbec ta zbraň na všechno není dobrá, vůbec. Tak není. Jako to, ale myslel jako ironicky to myslel. Jakože je dobrá. A když padla ta vůzela, tak musí padnout školačina. O další ice tea. Tak jo, o další ice tea, teďka už ho vyhraju. To je cajk. Dvě party mám, jdeme? Dva párky mám. No, to značí. Ty máš dva párky, jak jsi to udělala? Nemyslel, že jsi... Ne, tam mám kilo mrkve v kuchyni nachystaný. Ještě si nevím, co budu dělat. Já vím. Slepice. Aha, lítá kuře. Lítá kuře. Ty kuře, slepice. Chicken master. No tak kuře. Nic kluci, asi to dotočíte sami, protože já jdu vařit, jako. Mě tam to už, myslím, se usmažilo. No, tak to... No tak... Tak to dopletáčíš, nebo co teda? Tak jo. Ty dopletáčíš? Pletáčíš, jašíš. Já mám úplně suchý rty, au. Au. To bolí. Hrozně. Jo, bolí to. Oh! Gitara. Oh. Tam má stejný staty, ukaž, ale má horší rozptyl. Mm. Horší. Ouch. Tak 13 hub. A co? A Andre má další icečko, jo? Dneska budu pít, hubu přepítej. Jiblenko. No tak... Tak to ještě? Já vám hodím skvělý na stránku, já jsem ji vytočil. Aby Andre neměl ice tea. Už ho mám, ale... Jenom jedno, ale pak mu ho budeš muset vrátit, když to vytočí. Neví, ale to ne, let's play. Andrej mimo. To se ale neřeklo. Řeklo. Jo? Slyšeli jste to? To vytočí teď, se řeklo. Ne? A však on bude točit až a i potom. No, že let's play bude hodinový. To nevadí, 3 hodinový, 4 hodinový. Jste ustal zatím. Ne, já myslím, že ležíš právě v posteli, ale dobrý. My se na posteli, jsi normální? Kde seš? Stojím. Jo, ty stojíš, pohoda. Jsme v parku, ne? Ano, tento let's play je natáčen z parku. Mm-hmm. Ze stromovky. Oh. Se právě nacházíme na stromovce. Houškolačina, je to tam! Ne? Málem, co děláš? Nebaví to číst, stejně to bude horší. Dobře, tak já ti teďka budu klikat a já ti přinesu štěstí. A říkej stop. A když ti ju prokliknu, tak sorry. Nic. Takovou náhodou. Takovou náhodou, jakože bych nechtěla, abys měl školačinu klik. No. Já myslím, že mám asi tu nejlepší ruku na světě. Štěstí mám na to, teda na epiky. Ještě ani jeden. Prostě nic. Hezky to padá. Jo, že? Zatím jako myslím... Jako zatím... To jste ještě neviděli. 400 hub protočím bez jednoho epiku. Oh, škola! Ty vole, jak se mi fakt vytočila! Juhu! A teď bude horší. Ale ne pro mě. Ale ne pro mě. Jak to? Jak to jsem zařvala? Jak trpaslíci malí. Ale o hodně horší. Jo, no. Ale vytočila jsem jí, jo, jsem úplně nejšťastnější. Sice není pro mě, ale si stejně tak no, tak chápete? Takže mám ajstýčko. Já i Andr. Nemáš. Mám. Já mám zkažený oběd, protože jsem mi právě asi provařil pořádně. To oběd je konec, ne? Jo, tak my se asi teda rozloučíme. Ahoj. Ještě. Tak. Děkujeme vám za zhlídnutí. Tento let's play je teda na 2 díly. Jo, ještě teda on zautočí, protože Andrea je zase nadržený na zautočení. Kdyby to najelo. Jo. A právě se nám to tak seklo, jo. Dobrý. Na prvního. No. Na to všichni, no, to musíš takhle. No. No, stačí. Zde jsem Superman. Toho dáš, jo? Já nevím. Umumba. Nemá ani okřilenku, to dáš. Pohoda, jahoda. No. No, tak my se tedy loučíme. Děkujeme vám za zhlídnutí tohoto let's playe. Protáčel tedy Gambler na svých 2 postavách, na S16 Gambler a na S2 Play Satan. Tak vám děkuju a zatím čauky mňauky. Čau. Ahoj. Ty si retoš.